To je zajímavý, že vlastně tady ta vesnička měla tak kilometra, půlkrát kilometra, půl a žil tam 5000 rodin. Takže zhruba 50 000 lidí. A tomu se říká v Indii vesnice. Jo, malinká vesnička, nedaleko džungle. Takže léky si vzal, odjel na vesnici, tam jsi je dobral a žil jsi dál. Tam jsem je dobral, tam rodina už mě tak trošku schovala do pokoje, já jsem měl svůj samostatný pokoj, což bylo super a tak nějak asi týden to trvalo, než jsem to vyležel a tak moc jsem jako nevycházel ven, aby fakt jsem nějak v těch místních jako nezbuzoval nějaký strach, protože tam lidi vlastně věřili třeba, že slepice přenáší koronavir, takže nikdo nekupoval kuřecí maso. Teďka masokombináty krachovaly, prodejci se bouřili, takže zabíjeli na ulicích slepice, prostě řezali jim tam hlavy a házeli slepice na zem. Tam jako kuře stojí normálně, asi je skoro drahší jak u nás, což je, jako maso je tam docela drahý. Tam kuře stálo asi 350 rupí, což je asi 120 korun. A během tady jako toho pobytu mýho, tak to vlastně šlo až na 6 korun za kuře. Takže to byly pro mě výborné hody. Já jsem vlastně kuřecí mám rád, takže a tam jsem měl hodně jako vegetariánskou stravu, maximálně ryby. Ryby jsem měl skoro každý den. Takže pro mě to bylo skvělé, že vlastně jsem si koupil a ještě dávali 1+1 zdarma. Takže jsem, a stálo to asi 12 korun to kuře, takže 6 vycházelo jedno, takže to bylo výborný, že jsem si chodil takhle kupovat jako kuře. Ale říkám, zavřeli mě doma, protože lidi tam panikařili z různých věcí a takový bílej turista, který kašle, by pro ně mohl být jako takovou jako hrozbou. A ta rodina, u který jsi byl, tam měla kolik členů? Ta rodina měla vlastně, to byli 3 bratři, každý měl 2 syny a jo, a každý měl 2 syny. Takže ten jako... Můj kamarád byl jeden z těch synů a ten jeho otec byl vlastně starosta té vesnice, což byla pecka, protože měl tam respekt, byl 25 let starostou a asi kdybych byl u jiný rodin, tak by to možná mohl být problém na té vesnici, ale byl jsem pod ochranou jako vlastně toho otce a takhle, když jsem byl nemocný, tak já jsem pak si říkal, že vlastně ještě před tou nemocí vlastně, že hele, to je blbý, že tady jsem, nechci ti působit nějaké jako problémy. A on mi to i tak naznačil, že hele, jako nevím, jestli můj tata nebude mít problémy, možná jako by bylo dobré, kdyby odešel. A on to řekl pak tátovi, táta ho zmlátil a řekl, že to vůbec takhle nebude, prostě, že se o toho člověka postaráme a on pak s brekem se mi omlouval a strašně ho to mrzelo, ale myslel to dobře, jenom v rámci, já jsem se zbalil, že jako odcházím, jasný, chápal jsem to prostě. Takže nakonec ten tata řekl, že nikam nepůjdu, že mě ani nepustí, ani kdybych chtěl, že tam prostě musím zůstat a postarali se o mě 4krát denně, jsem měl pravidelně stravu, vlastní postel a každý den ovoce a služku jsem měl k dispozici. A oni tam žijou v dospělosti, takhle rodina pohromadě? Ano. Ano, vlastně většinou ten prvorozený syn musí zůstat s otcem a nesmí studovat něco, nebo neměl by studovat něco, co musí dělat v nějakém jiném městě. Tady ten můj kamarád vlastně vystudoval pedagogiku a tata mu postavil školu hnedka vedle baráku, aby tam mohl s ním zůstat a původně on chtěl studovat nějaký hotelierství nebo něco takového, že oni měli nějaký pár hotelů někde směrem na Himalaje, ale pak musel studovat jinou školu a řekl, že ten mladší může studovat to hotelnictví a bude spravovat ty hotely, že ten může jít jako z domu, ale ten starší musí zůstat s tatou. Když se bavíme teda o indické vesnici, tam žije kolik lidí v takové vesnici? To je zajímavé, že vlastně tady ta vesnička měla tak kilometra, půlkrát kilometra, půl a žil tam 5000 rodin. Takže zhruba 50 000 lidí. A tomu se říká v Indii vesnice. Jo, malinká vesnička, nedaleko džungle. A co v takové vesnici je všechno? Většinou je tam nějaká škola, nějaká jako místní škola, tady to byla soukromá škola, kterou měli oni. Je tam nějaká hlavní třída nebo hlavní cesta a podél ní jsou obchody, kde můžete naleznout většinou všechno a do té vesnice často přichází prodejci. Dovezou třeba kuřata, jednou za týden třeba melouny nebo co zrovna jako mají. Ryby častokrát se tam prodávají. Častokrát je tam velký fotbalové hřiště nebo jako nějaký hřiště, kde se pořádají nějaké slavnosti místní. A to je tak jako v centru, je tam třeba nějaká minibanka nebo jako něco takového, nebo ono to není jako banka, to je člověk, který má počítač z 90. let a na něm jako něco vyřizuje pro ty lidi. A nějaký zemědělci tam taky fungují? Jako na polích, jestli tam furt funguje ta tradiční zemědělská činnost, řekněme? Ano, v tady té oblasti se vlastně pěstuje rýže a brambory většinou. A pak čili papričky a pak nějaké ovocné stromy a koření. A vlastně všude. Mezi těma vesnicama jsou docela velký jako kusy polí, kde se pěstuje a je mezi nimi rozestup třeba 5-10 kilometrů a všechno ostatní jsou rýžová pole nebo džungle. A zúčastnil ses nějakých prací na poli? No já právě už tak oni po týdnu řekli, že já jsem furt jako chtěl něco dělat a já jsem se strašně už pak začal nudit a oni řekli, že nemůžeš dělat, že nám se tady budou smát, že prostě děláš nějakou práci. Já říkám, já prostě to je jedno, já prostě chci něco dělat nebo tady svoknu, potřebuji nějak si udržet svoje duševně zdraví v pořádku. A tak nejdřív mi dali takovou malou krávu, kterou jsem nosil jako nebo vodil na louku, pak jsme chodili na ryby, oni tam takovým zvláštním způsobem loví v řekách ryby, každá ta rodina má kus té řeky vlastně, kde může lovit a chodil jsem obírat nějaký papričky a jenom takový jako srandy. Skládal jsem cement, tak to bylo takový náročnější, protože oni zároveň u toho baráku měli prodejnu, jak stavebnictví v podstatě a měli tam jenom cihly, písek a cement a ještě nějaký mlýn na rýžu a podobně. Ale takže takhle jsem se občas někde jako motal, ale nechtěli mi moc jako dovolit pracovat. Zmínil jsi tu krávu a teda víme, že krávy jsou v Indii posvátné, ale jako k pracím na poli je používají? Používají k pracím na poli jak v jaký vesnici. Ono ještě každá, v Indii je asi 300 milionů bohů a strašně moc náboženství. A každá ta vesnička měla dokonce svoje vlastní náboženství. A někde se k tomu přiklání, někde se k tomu jako moc nepřiklání, že tu krávu mají jako úplně posvátnou, ale jako vím, že vlastně v Indii kráva je posvátná, její zabití je trestný čin, ale vím, že muslimské vesnice třeba kravku a ty hindové mi třeba prodají, pokud to není jako samice, která by mohla mít mladý a oni si tu krávu jako pak picnou a nemají problém s tím jíst. A ty náboženství, jak tam zmínil, nevím, jestli můžeš říct vlastní zkušenosti, jak se to liší jedno od druhého? Ano, jak jsem zmínil, že hinduismus má 300 milionů bohů, tak každá ta vesnička může mít vlastně jinýho a uctívat jinýho boha. To bylo docela vtipný, že moje mamka mi psala, že hlavně nebud ve vesnici, kde uctívají Ma Kali, že matka Kali, je to takový bůh, který má 4 ruce a ve 2 má odseknutou hlavu člověka. Samozřejmě vedle domu byla svatyně Ma Kali, ale ty Indové vlastně byli, tady tu vesnicu vlastně založil praděd toho mýho kamaráda, který prý tu Ma Kali jednou v noci viděl a ona ho vzbudila a upozornila na to, že jim vykrádají nějaký stodoly a pak ji začali vlastně jako jediní uctívat a oni tím, že byli vážená rodina s obrovským množstvím polí, tak postupně se to rozšířilo do celé vesnice a kromě indiánů místních, tak celá ta vesnice uctívala vlastně tu Ma Kali. Předpokládám, že tam je asi náboženství jako jedna z vysokých hodnot pro ty Indy. Jako jsou takhle další, jako, kdybys mohl říct, jaký životní hodnoty tam vlastně takový Ind na vesnici má? Ono všeobecně jako Indové jsou hodně emotivní lidi. Jak třeba máme tady Romy, že oni umí hodně prožívat aj radost, aj naštvání, že to vždycky to je v extrémech. Že nejsou takový jako jak my, že máme prostě nějaký klapky v Evropě a jedeme si a nejsme vůbec emotivní, neusmějeme se jeden na druhýho, ale tam oni brutálně jako prožívají vlastně aj to štěstí, aj ten smutek. A to si myslím, že je jejich velká jako vlastně hodnota, že oni jsou takový prorodinní, že fungují vlastně v těch zeskupenstvích těch velkých rodin a to si myslím, že pro ně ta pohostinnost a to, ta úcta k té rodině jsou prostě hodnoty, které my už tady moc nemáme. A oni tam hodně řeší to, už to zmínil vlastně, co si jedna rodina myslí o druhé rodině, ty vztahy mezi těma rodinama, to je tam taky důležitá hodnota? Určitě. Určitě, tam vlastně ta prestiž ty rodiny strašně moc znamená. Mně se stalo, že v tom prvním týdnu, kdy jsem ještě nebyl nemocnej, já jsem každý večer měl program, že každá významná rodina mě pozvala domů. Tam byl třeba, že roční úmrtí, smrti dědečka, tam bylo 300 lidí, vařilo se tam prostě v kotlích obrovských a valili tam do mě prostě tuny jídla, ochutnal jsem každý den úplně něco jiného, takže každý den jsem byl na jedné až na dvou oslavách u tady těch jako prominentních rodin v té vesnici, každý si mě chtěl půjčit a už domlouvali vlastně, kdy ten Evropan přijde do jaký ty rodiny, takže to bylo vlastně náročné, ale to bylo skvělé, to bylo to, co mě tam vlastně bavilo, tam bych mohl po těch rodinách chodit vlastně doteď, tam bych to jako nestihl vystřídat. A byla to velká podsta vlastně pro tu rodinu, že na ty oslavě měli Evropana v té vesnici, nebyl nikdy nikdo bílej, kromě jednoho Holanďana, který byl přes Couchsurfing taky u toho mého kamaráda. Takže já jsem byl druhý Evropan a častokrát ty lidi jako bílého člověka neviděli. Tam jsou komunity, které se nedostaly vlastně z té oblasti, z toho okolí, nikam dál do nějakého většího města. Tam je to docela jako takový svět sám o sobě, odřezaný od velkých měst a od té přelidněné indické civilizace. Takže mít Evropana na svý hostině bylo pro ně jako velmi, velmi zajímavý a tak každý se se mnou fotil a byl jsem tam taková hodně celebritka. Takže ty by ses mohl živit tím, že seš Evropan v Indii teoreticky. V podstatě bych měl asi o 40 kg víc, kdybych tam zůstal další dobu. A ta prestiž těch rodin, to souvisí s těma kastama jenom? Nemusí být. Ono může být i rodina, která je prestižní, ale má peníze. Peníze prostě vládnou bohužel světu. Takže většinou je to o penězích. A ta prestiž se tam vyznačuje teda za prvý penězma, ale za druhý třeba tím, jak si ti lidi žijou, jako jaký mají dům, jestli se to tam hodně liší. Jo, jako klasický vlastně domek, tam v té vesnici byl z bláta, z bambusu, takových těch normálních rodin a kdo měl jako zděný domek, aspoň jedno patro a z druhého trčely roxory, tak to už byl jako majetný člověk. V takovým domku jsem bydlel a já, že tam byl to nachystaný na druhý poschodí a málo kdo měl vlastně zděný domek, ale ten bambusový domek se tam dá postavit asi za 12 000 korun, asi za týden o 10 lidech. No zajímalo by mě ještě v Indii, jestli jsi tam postřehl nějaký fakt jako extra znatelný kulturní rozdíly oproti nám, protože zmínili jsme třeba ty sňatky, kasty a tak dál, ale zajímalo mě, jestli máš nějakou další takovou odlišnost. Mm-hmm. Zažil jsem vlastně, měl jsem takový jako docela zajímavý zážitek s tím, že jak jsem bydlel u starostu, tak k němu vlastně přišli místní lidi. To byla 14letá dívka, teďka přemýšlím nad jejím jménem, nemůžu si vzpomenout, a přišla za ním s tím, že potřebuje ochranu, protože utekla z domu a chce si vzít nějakého člověka z nižší kasty, který ta rodina její to jako neschválila ten sňatek. A ona jako dobře studovala, měla našlapolou střední školu, nebo už byla jako na střední škole, na té primary school měla samý jedničky a ta rodina chtěla, aby jako něco dokázala, ale ona se zamilovala a chtěla žít s tím svým jako klukem, který byl z vesnice, z takové jako rolnické rodiny, kde oni jako celá ta rodina od rána do večera makala na polích. A přišli vlastně za tím starostou s tím, že ona chce prostě, aby se to nějak jako vyřešilo, aby nemusela zpátky k těm rodičům, aby si mohla vzít toho kluka. A tady ten jako tribunál, kde se sešli, to byl takový vesnický soud, kde vlastně oni nechodí s tady těma věcma, ty místní za policií nebo za nějakýma jako oficiálníma institucema, ale přišel za tím starostou. A tam se sešli ty stařešinové vlastně ty vesnice, všechny ženy musely odejít, byla tam ona jako jediná žena a byl tam ten její přítel, nebo otec toho přítele, nebyl tam ani ten přítel. A ten otec toho přítele vlastně tam přišel a začali jako obhajovat v tom, že ona si chce vzít toho mýho syna a pojďme se nějak jako domluvit. A starosta zavolal starostovi té vesnice, odkud byla ta holka, aby sehnal ty její rodiče. Pak tam přišla ta její rodina, tam už přišla její mamka a vlastně ona se obhajovala tím, že vlastně je to její životní láska, že prostě chce s ním být, a ta rodina s tím nesouhlasila. Brečela, prosila ji tam mamka, prosili taťka, brečel taky u toho, ať se vrátí, a ona byla úplně jako rozhodnutá ve 14 letech, tolik odhodlání jsem nikdy jako neviděl ani v dospělých lidech, jako ona fakt byla odhodlána jako tu svoji rodinu zavrhnout a jít za tím svým štěstím a zahodit celou tu svoji budoucnost a od rána do večera, oni tam říkají, budeš od rána do večera dělat na polích, budeš makat, strháš se prostě, budeš mít špatnou budoucnost, klesneš vlastně ze svojí kastou, půjdeš jako vezmeš si borca z nižší kasty. A nepřesvědčila je a vlastně starosta to nakonec rozhodl tak, že ta holka si toho kluka mohla vzít. Ona dala na výběr, že jako jestli on řekl takovou krásnou věc, že jestli ta její láska je tak silná, že dokáže se zříct vlastních rodičů, takže to nechá prostě, aby to mohlo pokračovat. Což mě jako vlastně překvapilo. Já jsem myslel, že ty rodiče budou mít vlastně právo o tom rozhodovat, o tom jejím osudě, ale oni se o tom bavili asi 3 hodiny. To nebylo takhle úplně jako jednoduchý. A ten starosta z té vesnice, který byl ten kluk, ten její přítel, tak ten můj starosta se s ním domluvil, že vezmeš si tu holku k sobě domů a ona prostě až od 15 nějak si ho mohla vzít, tam byl nějaký další svátek a oni měli mít v tu dobu svatbu a že nemohli žít spolu, ale žila měsíc u toho starosty, druhýho jako cizího člověka, a on ji jako nějak zaštítil a pak se mohli vzít a pak až teprve mohli žít spolu. Takže to byl pro mě takový jako zajímavý zážitek z Indie. A ten starosta tam má takovou autoritu, že ho prostě poslechnou. Ano, že tam, a i kdyby zavolali policii, tak policie tam jako nic vlastně nevyřeší. Ani by to neudělali nikdy. Ten starosta tam rozhoduje o všem, protože 25 let jako a po generace vlastně ty vesnice nějak jako poskytuje nějaký přístřeší. Nebo všem lidem vlastně pomáhá. Ten starosta ze svých peněz, on jako reálně má asi 160 Kč měsíčně za to, že je starosta. A ze svých peněz jako financuje ty nejchudější rodiny, vlastně dává jim svoji vlastní rýžu, dává jim svoje vlastně jako jídlo, který má, případně peníze. A to mě ještě jako k tomu vlastně připomíná, že já když jsem tam už byl nějakou dobu, tak říkám tomu kamarádovi, když jsem věděl, že tam musím být další měsíc, tak mu říkám, že hele, není to jako blbý, že já jsem tady tak dlouho, že prostě mě živíte, prostě já ti dám nějaký peníze, prostě to zaplatím. A dohodneme se kolik. A on říkal, že vůbec, že to nepřichází do úvahu, abys mi dával nějaký peníze, a říká mi, že hele, jednoho dne, když jsem byl malej, tak tady přišla rodina z Bangladeše a řekli mi mu tatovi, že prostě potřebují nějak pomoct. A říkám, a oni tady byli tak dlouho, jak já? A on říká, ne, oni tady byli 16 let. A já říkám, jak 16 let? A on říká, no my jsme jim postavili prostě za barákem takový chajdy, jak tam měli ty ostatní, takový z bambusu a z nějakého bláta. Dali jsme jim kus pole, na kterým museli pracovat, kde si dopěstovávali jídlo pro sebe a zároveň pracovali na našich polích, takže postupně si to jako nějak si vydělávali. A pak si vydělali dostatek na to, aby si mohli koupit vlastní zem a nějak tam postavit vlastní baráky, a to byla rodina, která měla 13 členů prostě, jako, a oni se tam o ně starali 16 let v podstatě. Oni mají asi fakt víru v to, že se jim to vrátí karmicky zpátky, že? Mm-hmm. To je super, to je takový čistý, takový... Oni to, možná je to spojený i s tou prestiží trošku, že oni chtějí jakoby se rozdat. Možná získat nějakou prestiž, to asi až tak ne, ale jsou takový jako fakt pohostinní. V Indii se nestratíte nikdy, tam se stačí naučit pár základních frází hindsky třeba, nebo záleží do jaké jdete oblasti, a stačí jedno slovíčko a už se na vás lidi usmějou. Oni vždycky tak jako na vás čumí vlastně a si říkáte, proč na mě takhle čumí, a stačí jako říct nějakou frázi a najednou je to z toho úsměv. A to je základ jako v každý krajině asi. No já jsem rád taky slyšel, že Indové a Bangladešani jsou jako 2 národy na světě, který nejvíc čumí na člověka. Prostě pořád a neustále. Jo. Jako je to tím údivem z toho, že vidí cizince? Ano, je to tak. A častokrát, když ten Evropan jako jde a vlastně vidí ty Indii, jak na ně vlastně čumí, tak fakt stačí kiahua A ten člověk hnedka jako, jakože hnedka se začnou smát, už je jim to trapný, už se schovávají, už jako vidí, že jako rozumíš nebo jako něco řekl. Takže pro ně je to takový, stačí málo a člověk hnedka má místo nějakého jako údivu, úsměv. Co to indické jídlo? Už jsme ho taky zmínili. Jaký je indické jídlo v Indii? Rozmanitý. Vlastně každý stát má svoje chutě. Každý stát jí používá úplně jiné suroviny. Někde převládají brambory, někde rýže, někde kokos, někde víc maso, někde kukuřice a mouka z kukuřice. Indické jídlo je strašně rozmanitý. Já jsem rád, že jsem vlastně předtím na ty dovolené zkusil jako různý druhy jídla. Tady jsem jedl vlastně 2 měsíce jenom to lokální jídlo, který převážně v této oblasti je složený z rýže, z dalu. Dal je vlastně čočka z curry. To je základ, jako to se dává tam ke každému jídlu a malinký brambory. Oni třeba takovou bramboru už by nesnědli nikdy, jako nedali by do pusy, oni velký brambory nejí, dovejí jenom malinký brambory. A takový do 2 centimetrů a jsou výborný. Jako je tam fakt znát ten rozdíl. Takže malinký brambory, vajíčka a ryby. Každý den jsem měl asi nějakou rybku a kotel ryže. Vždycky kilo ryže jsem musel sníst a pak asi po 5 dnech už pochopili, že to fakt jako nesním. Takže indické jídlo je výborný. Bylo tam skvělé ovoce, já jsem tam viděl ovoce, který jsem o něm nikdy ani neslyšel. Nikdy ho neviděl, nikdo neochutnal. Byl tam ovoce, který chutnalo jak prášek na praní sladký, jako byly tam ovoce, které chutnaly jak hruška s merunkou dohromady. Jako zažil jsem tam, byly tam pomelovníky, kde byly takový obrovský pomela, který oni nejedli, že to je kyselý, jak by to mohli jít, že to je pro krávy. A já jsem každý den měl výborný pomelo, nikdy jsem takový pomelo nejedl. Takže pomelovník to byla moje taková svačinka vždycky každý den. A s pálivostí tam to hodně funguje? Já jsem byl docela natrénovaný už, já jsem od té první cesty do Indie už fungoval nějak pravidelně na indickém jídle a trénoval jsem právě kvůli tomu, že často lidi mají nějaké žaludeční potíže a častokrát je to kvůli tomu, že žaludek nejzvyklý na to pálivý a hodně kořeněné jídlo, oni to nemusí být ani pálivý a nemusí to být pokazený, ale je to prostě hodně kořeněný, takže já jsem to nějak jako natrénoval a ta pálivost pro mě nebyla až takový problém, znesu hodně pálivýho, ale přiznám se, že možná ten první týden mě zaskočil, jako než jsem najel na to, že 3krát denně jsem měl fakt ostrý jídlo, tak to bylo takový horší, ale pak ty vegetariánské jídla plus ryby byly v pohodě úplně, tam už jsem žádnou pálivu skoro necítil, nebo jako ano, fakt to pálilo, ale na ty poměry to nebylo tak strašně, ale jídla z masa, jako jedl jsem takovou místní druh kozy, tak ty masy jídla jsou fakt hodně pálivý, že brečí a jindové. My si tady dokážeme představit, tak Vindalů maximálně, že v Česku? Já si dávám tady v Brně v jedné nepálské restauraci něco jako vindalu, ale oni mi to dělají piro. Piro je zase nepálský, je to nepálská restaurace a je to úplně jako to max pálivý, co může být. Ale občas to neudělá dobře mě, když si to dám i tady. Ale vindalu je takovej ten vegetariánský základ v Indii. Rád bych se zeptal na jednu věc, kterou jsem o Indii četl a je dost divná, týká se to další indické tradice. Nevím, jestli jsi o ní slyšel, ale jde o to, že z nějakého důvodu se tam pořádají žabí sňatky. Žabí sňatky, tak o tom jsem neslyšel. Ne, já jsem nevím už, co je ten smysl a viděl jsem dokonce i video, jak prostě 2 lidi drží žáby ozdobeny nějakýma kytkama, prostě jako simulujou jejich sňatek a má jim to přinést nějaký štěstí. Jo, tak jsem si říkal, jestli jsi o tom náhodou neslyšel. Mně to přišlo docela ujetý. Indie má spoustu takovýchhle zajímavostí, zajímavých věcí, které se tam, a bizarností hlavně. Indie má skvělý místa. Tam jsou památky, kde nikdo nechodí, nebo chodí jenom místní a tam jsou prostě, což je trošku škoda, po zemi jsou tam prostě kusy soch, který mají třeba 1000 let. Jako jen tak bych si mohl vzít a dát do tašky odnést. Jakože to mě trošku mrzí, že Indové mají strašně bohatou kulturu a až tak si úplně jako neváží, nebo možná jako kdybych asi zaobstaroval rodinu a potřeboval řešit jídlo a nějaký základní životní prostě věci, tak možná taky neřeším úplně kulturu. Můžeš teďka zmínit vlastně, jak probíhal potom ten tvůj odchod z té vesnice, jak se tam uvolnila ta situace, jak jsi odjížděl? Mm-hmm. No ono vlastně ta situace se moc neuvolnila. Ono, já jsem, furt se tam avizovalo v zprávách, že bude přerušený lockdown na 5 dní vlastně. Že tam bude nějaký okýnko, kdy se zase všechno rozjede a já budu se moc dostat těch skoro 2000 kilometrů zase do Dili. A furt jsem na to spolíhal, že by mohly být nějaké letenky. Letenka tam mě stála 10 000 a letenka zpátky byla kolem 40. Takže tam ty společnosti to nastřelili pak, že lidi neměli už možnosti, tak to bylo takový nefér podle mě. A takže já jsem nakonec chytl nějaký repatriační let z Dili do Amsterdamu, tak to jsem neřešil, si říkám, no tak z Amstru se nějak pak dostanu. Ale problém byl se dostat do toho Dili, že vlastně tam byl zákaz vycházení furt, jako v rámci ty vesnice se dalo nějak pohybovat, ale problém byl v tom, že mě nechtěli vzít ani 40 kilometrů do nejbližšího jako většího města a musel jsem 3 dny jako vlastně ukecavat borsa, který měl auto, aby mě tam vzal, musel jsem zařídit od ambasády povolení pro auto, pro řidiče a pro tlumočníka. A to byly 3 papíry, to jsem musel zařídit v bengálštině, v angličtině a potřeboval jsem to potvrzení od místní policie. Takže jsem s malou dušičkou jel na místní jako policejní stanici, kde mě posadili a čekal jsem, že mě zatknou, že jsem vyšel z baráku. A naštěstí tam byl jeden z těch policajtů, který mě na začátku zadrželi. Takovej velice sympatický nějaký prostě nadporučík a mě tam uviděl a ten můj kamarád mu říkal, že potřebujeme potvrdit nějaký papíry, aby mě vůbec jako pustili do toho nejbližšího města a on, že to je jedno, že já tady znám ty policajty, zavolají mi kdyby něco prostě, může ne, že prostě potřebujeme to potvrzení, protože mě volalo nějaký cizí číslo asi 2 dny předtím a že dobrý den, tady indická tajná služba a že víme, že budete cestovat za 2 dny do Siliguri. Jediné, kde jsem to říkal, byla ta ambasáda, byl nějaký Facebook a že chceme se zeptat, jestli je to pravda. A že budeme vás jako čekat v tom Siliguri, budou tam nějaké opatření a podobně. Já jsem nevěděl, co to je, já jsem myslel, že to je nějaký indický spam nebo něco, vůbec jsem nevěděl, s kým mluvím, a než jsem se s ní nějak anglicky dorozuměl a ona řekla, že je z tajné služby, tak to trvalo asi 3-4 minuty a pak s ní ten můj kamarád vlastně mluvil bengalsky a až teprve pak mi to jako nějak jako řekl, o co jde. A takže my jsme pak řekli tomu náčelníkovi, že volala ta tajná služba, že potřebujeme razítko, tak nám to razítkoval, dal nám tam podpis a to jsem měl zařízenou cestu do toho nejbližšího města. A mezitím jsem řešil ještě vlastně dodávku, která jela někde ještě víc z východu Indie až do Dili, kterou zařídili Švýcaři vlastně, kteří na vlastní triko nějak si zkusili objednat dodávku z Dili a vezla ta dodávka asi 6-7 národností z Evropy, takže všechny ambasády se do toho zapojily a dobrý bylo, že tam byl jeden Američan. Takže americká ambasáda vlastně to celé protlačila, aby jsme dostali nějaké povolení, protože na ty evropský moc ta indická vláda nereagovala. A ta americká ambasáda obeslala vlastně ve všech státech, přes který jsme měli jet, nějaký náčelníky policejní nebo něco takového, ty nejvyšší orgány. Takže jsme měli jako potvrzení od ministerstva nějakých zahraničních věcí Indie, že prostě můžeme jako jet přes všechny ty státy. Takže to bylo super, to jsem zařizoval asi další 2 dny. A ještě furt jsem vlastně nevěděl, co ten let, že já jsem byl na nějaký čekačce, kde mě přihlásila vlastně slovenská ambasáda a nevěděl jsem, jestli vůbec poletím, ale v Dili jsem měl kamarádku, tam mi přislíbila, že teoreticky bych u ní pár dní mohl jako počkat. Takže nastal den D, s rodinou jsem se loučil velice emotivně, nabalili mi asi 3 gelitky různých banánů, rýže, popcornu a věcí na cestu. A všichni brečeli, bylo to strašně dojemný. Já jsem ku podivu jako vlastně nebrečel, že já jsem za ty 2 měsíce asi nedokázal úplně to do sebe jako dostat, nebo v sobě jsem měl velký stesk a určitě vím, že se za tou rodinou vrátím, ale jako vidět brečet dospělých chlapí, prostě jak odchází člověk, který tam byl chvilku, oni mě tam fakt měli jak za svýho, to bylo něco neskutečného. A když se vrátím k tomu, jak to vlastně pokračovalo, já jsem asi ve 4 ráno, kdy byla ještě tma, tak jsem přišel pro mě ten taxikář, celá ta rodina, včetně dětí, vstala, všichni ty strajcové, všichni ty bratranci, jak každý jeden se přišel se mnou rozloučit. A tady tím autem jsme se úplně vylidněnýma vesničkama jako dostávali do města Siliguri, kde jsme přišli na místo, kde mě měla vyzvednout dodávka, byly tam 2 sanitky, byly tam 3 policejní džípy a vojenská dodávka. Bylo tam asi 60 lidí, kteří čekali na mě a byli tam reportéři a všichni byli v takových těch mundurech, kromě těch policajtů a vojáků, tím to bylo úplně jedno, ale ty zdravotáci měli na sobě všechny ty skafandry a já jsem nechápal, co se jako jde dít. A tak změřili mi teplotu, přišla dodávka a naskočili jsme do dodávky. Tam byli Švýcaři, byl tam Amík a byla tam holka z Dánska, takže jsme byli taková malá skupinka ještě, že po cestě jsme měli nabírat další lidi a byl jsem tam já. A měli jsme vlastně policejní eskortu až na hranice dalšího státu, což bylo super, že vlastně to nám zařídila ta tajná služba, že budeme mít policejní eskortu a my jsme valili asi 120 cez ten první stát, což bylo skvělý. A vlastně pak na hranicích nás odevzdali na pospas bihárské policii, která nás zadržela asi na 4 hodiny, řekla, že nikam nepojedem, že jich žádný jako povolení nezajímají. A my jsme si mysleli, že to je konec, že vlastně v Biháru zůstaneme, že nás zatknou, měli tam samopaly, prostě obklíčili nás tam, neměli jsme co jíst, neměli jsme co pít. Já jsem teda měl 4 tašky, takže jsem nakrmil celý autobus. A nakonec po 4 hodinách přišel policejní náčelník na nějaký limuzíně ověšený zlatem, dal si s holkama selfie a mohli jsme pokračovat dál. Sice nás za 20 minut další hlídka zastavila a řekla, že nikam nás nepustí, ale pak nějak se to vytelefonovalo a vlastně jak jsme přešli tím Bihárem, tak tam už, to si pamatuju, to jako napětí v tom autě, kdy tam zašli lidi panikařit, protože my jsme vlastně vzali o jednoho člověka víc, než jsme měli na seznamu. Měli přesně seznam, kolik lidí tam bude, z jaký krajiny, jaká ambasáda, telefonní číslo. A vzali jsme o jednoho Američana navíc. A ty ostatní jako říkali, že ho nevezmeme prostě, že nás pak zatknou všechny a nakonec jsme ho teda vzali, prostě tak jsme jenom lidi. A to bylo vtipný, že to byli lidi, takoví ti jako buddhisti a takoví ti yoga, jogíni a různí takoví ty karma lidi a já to moc neprožívám, tady ty věci jogu a hnedka je každý svatý. A takoví ti prostě pijí za hipici, ale jak jsme měli prostě pomoct někomu, tak už každý jel sám za sebe, prostě to mě jako dost klamalo, prostě Evropani. A jako čest všem Evropanům, kteří jsou jiní. Ale tím Bihárem jsme jako trpli, tam jsme se báli, že nás zatknou a pak jak jsme to projeli, tak tady ti lidi vlastně vytáhli už tam ukulele, píšťalku a začali zpívat v tom autobuse a už to byla vlastně úplně jiná cesta. Došlo nám jídlo, došla nám voda, protože všechno bylo zavřené, úplně kompletně všechno a my jsme se nemohli zastavovat v té krajině nikde. Ale naštěstí po cestě jsme potkali takovou cementárnu, kde pracovali síkové. Síkové jsou to taková odnož vlastně hinduismu, to jsou takový ti s turbanem, častokrát si lidé pletou s muslimama, mají vždycky jako vous. A síkové jsou známí tím, že jsou strašně pohostinní a my jsme tam zajeli úplně za takový náklad, jaký tam jsme se schovali a všichni nás, ten vedoucí ty stavby řekl, pojďte tady prostě dozadu a to nebyla restaurace, nic, oni tam měli kuchyň pro ty robotníky a tam nás do takové místnosti usadili všechny a každému nám zdarma udělali jedlo, prostě udělali nám tam pití, čaj, napustili jsme si vodu a to jsme nejedli asi 20 hodin, že fakt už nám došly všechny zásoby jídla, i ty moje vlastně. Takže neměli jsme co jíst a tady ti nás zachránili v obyčejnou plackou s chlebem a nějakým kouskem prostě rýže a nějaký snadé masa. A takže síkové byly skvělá zkušenost a pak jsme vlastně pokračovali dál a vtipný bylo, že ten Američan nestíhal ten let. Ono vlastně jim to mělo vletět někdy v 1 v noci a řekl tomu řidiči, že pokud to stihne, tak mu dá $300 a on za tu celou asi 7denní cestu dostal asi $50 ten řidič a že mu dá $300, když to stihne a ten každých pár kilometrů byl checkpoint policejní, na kterým jsme přibrzdili, řekli, kam jdeme, oni nás kontrolovali, občas nás třeba vyprátali z toho mikrobusu a podobně. A od té doby ten řidič nezastavoval už na těch checkpointech, už mu to bylo jedno, protože tam byli sice policajti, ale málo kdy s autem. A on už prostě to jenom objel tu barikádu a prostě to pak zašli zase panikařit, ty lidi co panikařili předtím, že báli se, že přijdou o život, že nám to za to nestojí, ale prostě nám mladým to bylo jedno, takový ti starší, jako se báli o život, tak to bylo takový jako vtipný a jel tak 120, prostě prašné cesty, kameny, hrboly, jako bylo to divoký a dorazili jsme asi 15 minut před odletem letadla do Dili. A ten amík volal na ambasádu a ta ambasáda normálně to letadlo zastavila, protože jsme to nestíhali a to bylo vtipný, že jsme šli, nikdy jsem neviděl město, v kterém je 30 milionů lidí takhle prázdný, jako tam nebyl nikdo, jenom policajti. Všichni byli doma. A najeli jsme na takovou dálnici, která jako vedla k letišti a začalo nás honit policejní auto a nemohlo nás dohonit. A ten řidič, prostě už jsme fakt mysleli, že nás zatknou, prostě, že on nezastaví ani těm autům, co nás prostě honí, a, nebo tomu policajním autu a on zaplí majáky, prostě nemohl nás doběhnout z nějaké staré auto, prostě nějaký jeep a pak teda nás předjel. A on nás začal eskortovat, že my jsme vlastně, on nás nemohl doběhnout asi 15 minut, pak nás začal eskortovat až na to letiště, tam už ty obrněný transportéry a přišli jsme na tmavý letiště, kde nebyl nikdo, jenom vojáci a tam už čekali vlastně lidi z americké ambasády a vojáci, američtí vojáci, kteří vzali ty dva amiky a žádný checkpoint, nic, prostě rovnou do letadla je odvezli prostě a tam je nasadli. Nevím, co to bylo vlastně za borca, ale asi pro běžný Američany takový jako servis není. A s tím se pojí jako podobná taková špionská historka, která zase se týká mě. Mně vlastně slovenská ambasáda poskytla odvoz na nějakým G-čkovým Mercedesu černým s majákama, což já jsem vůbec nevěděl. Oni jenom řekli, že mi pošlou řidiče, který mě zaveze kam chci. A to už bylo asi v 5 ráno, já jsem skoro jako poslední vystupoval z toho mikrobusu a tam přijel prostě ten G-čkovej Mercedes v Indii, nevím, jak to úplně asi, to tak indická vláda poskytuje a ty Italové, tam byli takový paranoidní Italové trošku a já jsem rychle prostě vyskočil z toho mikrobusu, jsem byl unavený, naskočil jsem na zadní sedadlo toho G-čka, hodil jsem si tam ten baťoch, on vytáhl ten modrý maják a vystřelil se mnou. Já říkám, hlavně jděte, já už prostě umírám, skoro jsem unavený, strašně mám za sebou 4 čtvrtnou cestu a tak on vystřelil na tom G-čku a ty Italové prostě úplně na druhý den mi říkali, že hele, ty seš jako, kdo ty seš vlastně, jako, že ty seš nějaký jako to? A říkám, ne, jakože co bych byl, kdo bych byl. A pak mě ten Mercedes zase zavezali na letiště, oni mě tam viděli, jak z něho vystupuju, bylo to pro ně takový jako nestandardní. A tak oni tam mi říká ten jeden, že já, ty seš nějaký jako špion? Já říkám, já nejsem, jako, proč by byl jako špion, a tak jsem, jako legrace to byla taková sranda vlastně. A pak jsme šli už do letadla a stojíme v té ulici v tom takovým prostě už jako v tom tunelu vlastně do letadla a oproti z toho letadla jdou dva týpci v saku a zastaví se přede mě, za mnou byli ty Italové a že pane, pojďte s náma, a ty Italové úplně, ty vole, co to je? A tak oni prostě, tak já jsem šel prostě s nima, odvedli mě vedle a ty Italové už se tam úplně hádali, že to fakt musí být špion a oni mě zavedli a tam byl další dveře vlastně do letadla, aby ta fronta byla menší. Takže to byla vlastně jenom taková halus. A neviděl jsem ani, jaké budu mít sedadlo, nic, a měl jsem sedadlo, kde vlastně před tebou je nouzový východ z letadla, takže jsem tam měl obrovský prostor pro nohy a ty, když to tam viděli úplně, že jaký jsem dostal sedadlo, tak to byl už vrchol vlastně ty jejich paranoje a už se tam začali hádat v italštině, že to musí být nějaký špion. Že to bylo vtipný. No a jak ty jsi to vnímal, jako, že tohle je možný, takovýhle věci, aby se děly, jako zprostředkovaný nějakou ambasádou? Jako já jsem byl docela tím překvapený, ono ta ambasáda strašně dlouho nemohla nic dělat. Nemá moc velký páky v Indii, Slovensko je maličká země a ale jsou tam výborní lidi, musím jako pochválit pana Horvata, paní Zolcerovou. Jako měl jsem tam vindy takové chvilky, kdy mi nebylo dobře, a tím, že pracuji s lidmi s duševním onemocněním a často je to učím, jak se mají chovat, aby jim bylo dobře, tak jsem znal nějaké věci a snažil jsem se dodržovat nějaké pravidla, aby mi bylo dobře, ale sáhl jsem si a já trošku jako na dno a oni byli ti, co mě jako třeba občas podpořili, když nevěděli, jak mi mají pomoct, ale byli tam třeba aspoň na telefonu a pak ke konci se aspoň připojili k těm větším ambasádám a zařídili mi vlastně všechny ty povolení a všechny ty papíry, které jsem potřeboval, což bylo super. Oni byli dokonce ten poslední den, když jsem měl odlítat, byli se mnou na telefonu úplně 24/7 a i v noci, protože jsme odlítali fakt pozdě v noci a nachystali mi tady to auto, který mě pak, protože já jsem tam nebyl volný pohyb osob vůbec v Dili a já jsem měl domluvený, že přespím jako u kamarádky, kde jsem měl i zimní věci, které jsem potřeboval na přejezd do Indie. A on mě zavezl, já jsem mu dal adresu, on mě zavezl přímo až k ní, na druhý den pro mě přišel, odvezl mě až k letišti, takže to bylo fakt skvělý. A bylo to tím, že vlastně v Indii bylo, myslím, 21 Slováků, který byli jako nějak kontaktovali ambasádu. A z toho jenom asi 3 nebo 4 lidi chtěli vlastně domů. Že někteří tam byli dlouhodobě, nebo tam žili, nebo jako jenom zjišťovali nějaké informace. Byl jsem tam já, byla tam nějaká 17-letá ještě holčina, který pak jsem vlastně já pomáhal, protože jsem měl víc informací a zkušeností z toho, co se dělo, než ta samotná ambasáda. Takže jsem jí pak nějak jako už navigoval pak přes Evropu a tady ty věci, jak se dostane. Takže překvapilo mě to a bylo to skvělé, jakože nakonec vlastně mi zařídili pak už Dili jako všechen komfort, co jsem potřeboval. A mělo to pak na Slovensku nějakou dohru ještě tohle všechno? Pak už, když jsem se dostal úplně na Slovensko, tak jsem jenom psal, jakože jsem v pořádku a ono, jak už výjdu z Indie, už mě přebírá jako zase vlastně, řešil jsem pak s ambasádou v Holandsku, jak se mám dostat domů, protože jsem přišel na letiště celé šťastný, že jsem v Evropě a že už to je vlastně easy a podíval se na tu tabulu a tam cancelet všechny ty lety, takže vlastně přišel jsem k okýnku, že bych si chtěl koupit nějaký vlak aspoň do Německa, tam paní se mi vysmáli úplně, jakože jestli nevím, že je korona v Evropě a říkám, vím, že je korona v Evropě a tak nakonec že Němci mě nepustí prostě a nakonec mi prodali lístek. Do Německa jsem se dostal. Vtipný je, že pak z Mnichova jsem cestoval do Vídně a v tom vlaku jsem byl já, strojvedoucí a ten revizor. Jenom my tři, byla ta nádherná 12-hodinová cesta. Akorát, že na rakouských hranicích asi ve 2 v noci mě zbudili vojáci, kteří mě vyvedli z toho vlaku a neviděl jsem, co se děje, baterkami mi svítily do očí a nakonec mě nechali nějak dojet na Slovensko, kde jsem vlastně přišel na hranice a asi 1,5 kilometru jsem šel ještě k přechodu hraničnímu se Slovenskem, což bylo vtipný. Tam mě viděli policajti tak z dálky, že jdu pěšky a ten jeden, tak už vyšli z toho auta a já jsem tak došel k ním a oni, že a ty odkud jdeš? A já hovorím, že já jdem z Indie. A tam ještě jeden policajt byl v autě a říká, Maroš, ty pojď sem, ten kokot jde z Indie do piči. A hovorím, jo, tak už jsem doma prostě, tady to znám, prostě to jsou slova, které jsem neslyšel 2 měsíce. Tak to bylo vtipný, pak pro mě vlastně, říkají, my ti pošlem pro odvoz, protože nic nebylo, to bylo ještě 4 kilometry k hranicím. A že pošlem nějaký vojáky a oni dojdou tě vyzvednout. Prostě přišla nějaká 24 nápravová prostě Tatra, obrovský vojenský vozidlo a já jsem myslel, že donesí nějaký vojáky na tu hranici nebo něco, a oni, že čočumí, že to je tvoj odvoz. Tak říkáme, jak se tam leze, protože mi tam vyhodili prostě na tu korbu a tam bylo nic, jenom lavica a říká mi ten policaj, že nezabudni se zapásat, lebo ti dáme pokutu. Říkám, ježiš, tohle mi chybělo. A pak mě odvezli na 2 týdny do vojenského střediska Lešť, kde jsem ještě musel strávit nějakou karanténu a pak už to bylo dobrý. Tam toho bylo tolik, co se stalo po té cestě, že na do smrti asi nezapomenu. Bylo to skvělý, bylo to strašně jako posilňující. No zní to jako, že na to rozhodně nezapomeneš a bude zajímavé, jestli se vrátíš za tou rodinou. No, jsi s nima v kontaktu s někým z té rodiny do dneška? Dodnes si píšeme, voláme. Dobře. Hele, já ti děkuju moc, že jsi přišel do podcastu, bylo to fakt zajímavý, bylo to fakt super. Hodně zajímavý povídání, jakože občas chvilkama jsem neměl co říct na to. Super, díky ještě. Já taky děkuji, že jsem tady mohl být a že jsem se mohl podělit s mojí cestou během koronakrize do Indie. A díky taky vám, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že jste si to užili stejně jako já, odnesli jste si z toho spoustu zajímavých poznatků. Díky a naschle.